Tak, aktuálně vám jdeme představit novinku od ISC Strider, nožní blokant s aretací proti vyskočení. Tady jenom na porovnání se starým dobrým oldschoolovým plantinem od Pecla. Tak, co Strider, jak vypadá? Takže má tady tu aretační vačku. Jeho zoubky jsou tupější než u Pantina, tudíž bude docházet k menšímu poškozování lana. Jeho průběh je poměrně lanem bezproblémový. Popruhy jsou kvalitní, kompletně vyměnitelný, dokonce tady nějaký identifikační štítek o výrobku a i potom tady ta šňůrka na jednoduché stažení. Tak teď nám Kuba ukáže, jak se dává na nohu. Je to standardní osazení. Samozřejmě předtím je nejvhodnější se ho nastavit na velikost své boty, myslím teda tu spodní část, aby vám vycházel krásně do úrovně kotníku. Popruh si i skováme tadyhle od něj, aby nepřekážel, a tady je potom ta šňůrka, kterou si povolíte tu sponu a jednoduše ho sundáte. Tak. Je teda větší než Pantin, je trošičku těžší, nějaký gramy, ale vypadá poměrně kvalitně vyrobeně, jakože to je kvalitní výroba. Určitě nebude praskat a nebudou tu nějaký velký komplikace. Jinak Kuba se nemůže nabažit výstupu s touhletou hračkou. Tak, lano mu nebudu držet, aby jsme ukázali to, jak projíždí nebo neprojíždí. Takže vidíte, že i bez držení lana zatížení bez problému jede. A dokonce jde i vyhodit špičkou druhé boty, ale to opravdu potřebuje asi nácvik. Počkáme, až Kuba sjede. Trošku je dneska chladno, klepe se mi ruka. Valí dolů. Tam ještě předvědě, jak ho sundáš. Protože někteří lidé jsou schopní i s tím dojít až domů. Někteří i až do hospody. Pak cvakej jako v bojové. Takže vidíte, že sundání je poměrně jednoduchý. Ruční, pěkný, červený, kdo má rád červenou, to bude určitě jeho favorit.